Na podzim máme jedinečnou možnost sestoupit do hloubek duše, do které se v jiných ročních obdobích nemůžeme dostat, ani kdybychom chtěli. Doba podzimu a následně adventu nám dává obrovské vnitřní dary a já bych ráda, kdyby tento čas nebyl brán jako taková univerzální doba deprese a smutku, ale doba vzácného sestoupení do vlastní zralé moudrosti. A tam ale může mít místo i ta nostalgie, smutek, tesknění a strach z budoucnosti. Opomíjíme možná někdy fakt, že to, co na jaře symbolicky vynášíme, tu moranu, ta právě nyní přichází ke slovu. Začíná ta symbolická vláda archetypální stařeny, už nám ta žena zestárla z té milenky, dívky, matky a přichází k nám v době zhruba kolem Samhainu, v období dušiček. A náhle tu je stáří, moudrost, padající listí a usínající příroda, která také dochází do té fáze stařeny. Příroda a atmosféra kolem nás je tím nejlepším vodítkem, jak využít tu temnotu podzimu. Stejně jako pod opadaným listím se chystají nové pupeny, i nám může opadat něco ze života a je třeba počkat na ty nové pupeny a nic neuspěchat. Všechno to je provázeno pocitem úlevy, nějakých odhalených pravd, už nic nezakrývají listy, úroda je sklizena. Všechno je nyní studenější, syrovější, ale taky pravdivější, skutečné. Máme znamení štíra, které podzimu vládne a ten nás o to víc vtahuje do hloubek až děsivých, ve kterých vždycky hraje nějakou roli pocit nebo události něco ukončující, něco opouštějící. Je tam tlak dospět do další fáze. A to nám potom zpřesňuje ta druhá část podzimu, kdy jsme postupně ve střelci. Ale platí, že čím víc toho máme v sobě zadupáno, čím víc si vnitřně lžeme sami sobě, tím hůře můžeme právě tento čas temnoty prožívat, protože potom chtě nechtě ty deprese a podzimní úzkosti a nepohoda jsou způsobeny prosakováním toho, co máme zameteno pod kobercem. Smutek taky může být, protože se nemůžeme uvnitřnit, nemáme tu možnost, je tu obrovská touha odpočinout si, být sám, spát, snít o životě, probírat se minulostí, vrátit se k prožitému roku nebo celému životu. A pokud žijeme stále hekticky, tak duše se brání, protože tak moc v tu chvíli cítí, že mrháme zkušenostmi, celým tím prožitým rokem a životem jako takovým, tou minulostí. A tak člověka uvrhává do smutku, nostalgie, únavy, protože právě to se požaduje a tam je jistá naděje, že se tomu všemu budeme věnovat. Že se zastavíme. A v nejhorším případě se to může překlopit i do strachu z budoucnosti, což je naprosto logické, protože s tou nespracovanou minulostí by se do budoucnosti asi nikomu moc nechtělo. Je potřeba tady mít čisto. A tohle všechno ta naše vnitřní moudrost velmi dobře ví. Všechny ty podzimní neduhy duše i těla jsou jasnými ukazateli toho, kde a jak se máme zastavit. Vševědomé nebo násilím žité zdonucení se v této době stává náročným, protože soustředění je chtě nechtě víc otočeno přirozeně dovnitř. Víc dovnitř než ven. Dalo by se říci, že takový život křečka v kolečku je na podzim mimořádně těžký, protože ten křeček bude unavený a taky se nebude moc soustředit na to všechno, co ho unavuje a nebaví a v čem nevidí smysl, co mu ten smysl nedává. A teď, co s tím? Archetyp stařeny, morany, je spojen symbolicky také s černou lunou, což je v astrologii místo našich temných míst, v našem horoskopu a symbolika Lilith, té druhé neposlušné a nepodajné Adamovy ženy, té, která nebyla moc podajná, uměla vyjadřovat svoje emoce, svoje potřeby, svou vášeň,
No a právě proto se stala zosobněním takové trucovitosti a vzdoru a nakonec údajně propadla temným silám a její duše byla podle pověstí zatracena. V horoskopech je tento bod symbolikou našich slabin, našich temných míst, zlozvyků nebo takového toho všeho, co nás dokáže táhnout dolů. Nebo našich dluhů z minulých životů, říká se, a do jisté míry tu najdeme i návod, jak právě díky těm svým slabinám můžeme zesílit, nebo co je tím naším tématem. Stařina je spojena také s aktivní fází menstruace, s očistou, krví, smrtí, s konci a začátky, s takovou rozcitlivělou bolestí, která ale vede k hluboké spiritualitě a pochopení principu toho, co se nám v životě děje. A to nejen v uplynulém roce, ale i celkově. Podzim tak může být pro někoho dobou velkých prohlédnutí, velkých životních výzev, které jsou v tu chvíli aktuální a nutné. I když nemusí být příjemné, tak nám vždycky toto období ukazuje prstem na záležitosti, které potřebují vyčistit, kterých se potřebujeme zbavit, přeměnit je. A často jsou ty hloubky tak obrovské a možná i špatně pochopitelné, protože ty kořeny jsou buď podvědomé, nebo dlouho zanedbávané, anebo opravdu hraničí až s naší osobností, s tím, s čím jsme se narodili, co si třeba táhneme i z dětství. A všechno to jsou pocity spojené s něčím, co nás svazuje, nedovoluje nám žít. A tahle podzimní témata se mohou i cyklicky opakovat každý rok. A ta náprava může být i záležitost vlekoucí se několik let, anebo i celý život. V tuhle chvíli jsou životní výzvy vidět. A bolí. A unavují. Zároveň tu ale máme i touhu po takovém sdílení, intimitě. Chceme se spojit sami se sebou. A to pnutí je znovu tak silné, že pokud tam není to druhé na tom konci, tak to může vyvolávat smutek, strach, depresi. A my si můžeme v tuhle chvíli uvědomit, že je to i proto, abychom změnili tu svoji cestu. Abychom našli to, co nám škodí a co bychom měli napravit. Co k sobě skutečně potřebujeme. A jak to potom uděláme, to nemusí být přímo úkol pro ten podzim, ale pro to další období, ale je třeba si to alespoň přiznat. Co chceme v životě transformovat, co posunout a vzít to tak, že ten čas Morany je přítomnost velké učitelky. S jarem ji vyneseme pryč, ale do té doby nás bude učit, jak připravit úrodnou půdu sami pro sebe, pro to, co k sobě potřebujeme, co potřebujeme vyřešit a ona nám pak odejde s tím, že to nové, co v nás klíčí a co si pěstujeme, je o poznání správnější a pod tím kobercem už je čisto. Naším podzimním úkolem je zúrodnit půdu pro jaro, stejně jako příroda. A co tedy můžeme udělat? Pro co můžeme využít tento čas? Plně se odevzdat. Nedá se nic dělat, menstruaci si taky musíme odžít a prožít s veškerou tou očistou a těmi projevy, které s ní máme. A dobrat se postupně moudrosti i s tou otevřeností a citlivostí duše, kterou to všechno obnáší. Čím méně toho očistě máme časem, tím efektivněji pak umíme využít i ty minulé zkušenosti, které se jen tak symbolicky vrací. Tím víc víme, jak na sebe. A tím menší bolest nebo ty projevy očisty nepříjemné budeme prožívat. A tak se někdy stává, že tohle vnitřní období se může stát i obdobím plným energie a krásného stavu oslavy konce jednoho životního období nebo jednoho jakéhokoliv cyklu. Oslavy konce, vědomé odevzdání a nebránění se událostem podzimu velmi pomáhá. Protože umožňuje těm věcem, aby se staly. Když tomu nebudeme všemu stát v cestě, ale projdeme tím, tak uvidíme, že nám bude velmi dobře pomoženo. Stařena je symbolem moudrosti a pod její vládou osud ví, co dělá.
pozorujte své vhledy. Také myšlenky, události, vnuknutí a náhody, které se v tuto dobu budou dít, i velmi silné sny v noci. Tohle všechno by se zasloužilo v tuto chvíli si někam napsat, na papír, do deníčku, protože to může mít velký význam do budoucna. Symbolika stařeny je znovu o takové vědmě. Tahle žena vidí hluboko do duše a možná i do budoucnosti. A introspekce, prováděná v tuto dobu, je neskutečně silná a pravdivá. Ve snech se vám často mohou zjevit odpovědi, na které dlouhodobě hledáte tam tu cestu. V jiném ročním období není skoro nic takového možné. Je to vyloženě specifikum podzimu. Nyní jsme mimořádně spojeni s tou usínající přírodou, s tou hloubkou, která odklízí zbytky letošního roku a ví, že to musí udělat pořádně a bez zbytku. Jinak by na jaře všechno rostlo špatně. Něco se uzavírá, přichází moudrost a když se možná ohlédneme za svými podzimními dny, zjistíme, že jsme skutečně měli v tuhle dobu možnost ovlivnit život něčím zásadním, nebo nám byl zvenčí ovlivňován a měli jsme se k tomu nějak postavit. Přichází doba, kdy se lze dobrat cíleně závěrů ohledně minulosti. Adventní čas přináší potom už sváteční atmosféru, čas klidu, když jsme o to více tlačeni k tomu, abychom sami sebe poslouchali a měli se rádi. Užili si to. Znovu našli smysl toho života. A když tohle uděláme, když si tím projdeme, tak do nového roku budeme mít v mnohém samovolně jasno. Přibude nám životní energie a můžeme se vydat vstříc čekání na jaro a dobu, kdy Moraně poděkujeme za její letošní práci. Dalším ukazatelem může být pozorování svých nápadů a směrů. Nemusíte je ale ještě realizovat. Je to jen čas na spojení se sama se sebou a na směrování. Intuitivně totiž nyní víme, co je pro nás dobré, kam naše duše a životní záměr směřuje. Ale je to jen prožití, naplánování nebo vědomé podání se těmto vizím a nějaká práce s nimi. Necítíte-li ještě impulzy k realizaci, nechte to být, jen si to tak prožijte. Věci musí dozrát a chvíle, kdy můžete udělat první krok, určitě přijde později a bude nepřehlédnutelná. Také je to výborný čas na řešení minulosti. Vědomé otevírání témat minulosti je v tuhle chvíli naprosto přirozené a děje se i nevědomně. Kdybyste se chtěli jít poradit o své minulosti, o tom, jak ji vyřešit, uzavřít, smířit se s ní, zcela jistě půjdete za tou symbolickou stařenou. Ona totiž disponuje moudrostí těch všech věků a celé té ženy a toho, co prožila, a je v tuhle chvíli schopna se dobrat velmi účinných rad, řešení, smíření, uzavření a pochopení. A nám se to může projevit třeba tím, že nám někdo nevědomky poradí. Nebo k nám ta informace sama od sebe přijde zdánlivě odnikud, ale vy přesto cítíte, že je to ono. Takže si představte v tuhle dobu, kdy se za oknem už brzy stmívá, přilétají vrány, vůně mrazu se mísí s tlejícím listím a my přicházíme symbolicky k těm vrátkům od té perníkové chaloupky nebo chalupy baby Ježibaby. Přicházíme ke všem těm mýtickým postavám, které nás vyděsí, protože z nich cítíme, že vládnou té temnotě, tomu zmaru, smrti a že před nás předloží nějaké úkoly a budeme muset jimi projít. Vezměte si k ruce zápisníček. Zkuste si třeba jenom psát, co vás který den potěšilo nebo co vám naopak přineslo úbytek energie. A najednou uvidíte tu přesnou rozvahu, to, co vám dává a co vám bere v tuhle nejcitlivější podzimní dobu. A potom třeba jenom zkuste do života víc vkládat toho, co vám tu energii dává. Nad tím negativním se zamyslete a nahlédněte s tou stařenou a moudrostí i do minulých let.
Často se totiž stává, jak jsem říkala, že se ta podzimní témata opakují. S důrazností se připomínají. Tam, kde byla přehlížena, tam se zhoršují. A když jsou postupně řešena, tak přicházejí do dalších fází, vyvrcholení nových začátků nebo i v uvozovkách odměn. A musím říci, že zrovna tyhle podzimní náhledy do minulých let jsou velmi zajímavou mozaikou s překvapivými výsledky. Tak mějte krásné, hluboké, mystické podzimní dny a využijte moudrost samotného podzimu pro svoji duši.